Když 31-letý Mike Williams v prosinci 2000 zmizel, byl uznávaným podnikatelem, oddaným manželem a milujícím otcem. Přesto minimálně jeden vyšetřovatel žertoval, že konečně možná jen odpočívá na pláži někde na Bahamách. Když zmizí dospělý člověk, kterému zdánlivě všechno vychází, často převládá teorie, že chtěl zmizet sám. Ale i když se někdo rozhodne odejít, stejně po sobě zarechá truchlící a zmatenou rodinu, která hledá odpovědi. Podobně tomu bylo i v případě Majka. Trvalo 17 let, než se podařilo odhalit pravdu o tom, co se mu skutečně stalo. Toto odhalení však nebylo zásluhou neúnavného snažení ze strany policejních orgánů. Bylo to proto, že se Majková matka nikdy nevzdala. Věděla, že její syn neodešel od života, který si vybudoval. A nikdy neuvěřila vysvětlení, které jí policie poskytla. A dobře udělala. ještě vám chci ukázat moje nádherný obaly na telefon a tablet od Burgy. Pokud si potrpíte na módu a doplňky, tak Burga je něco přímo pro vás. Jejich produkty a především kryty jsou nejen krásný, ale i vysce funkční a s 12 měsíční zárukou. Burga nabízí přes 200 unikátních designů, ale jelikož já miluju motivy třešní, tak mám hned čtyři produkty s třešničkama, dva obaly na telefon a k jednomu obalu i ringholder a ještě obal na iPad. Tenhle světlejší design Afternoon Tea mi přijde krásně letní a super vyletí s mým růžovým iPhonem. Mám ho se zlatými detaily ve verzi Elite, což je největší ochrana telefonu, který teď Burga nabízí. Ve stejném designu mám i ten obal na iPad, takhle zblízka můžete vidět krásný relief vodoodputivé veganské kůže. Ještě mám i tmavší obal s třešněmi i s ringholderem, na který jsem už dostala spoustu komplimentů. A abych měla i něco v jiných barvách, tak mám i kryt BFF s medvídkama, doladěný o ringholder ve stejném designu. Mimochodem v Borgáne mají rádi bitváň, takže každý kousek je vyroben až po tom, co je objednaný. A navíc jde o výrobu v Evropě, což je podle mě taky plus. Pokud chceš luxusní kryt na telefon, tak mrkni na odkaz dole a využij nabídky kup. 4 kryty zaplať pouze 2. A navíc ušetříš 15% navrh, pokud zadáš kód CRIMIX15, ale pozor platí jen pro prvních 50 zákazníků. Jerry Michael Williams, který se nechal říkat Mike, se narodil 16. října 1969 v Tallahassee, největším městě v oblasti severozápadního výběžku Floridy. Tallahassee je centrem obchodu a zemědělství a může se pišnit živou vysokoškolskou komunitou a několika menšími školami. Majkova matka Cheryl pracovala v mateřské školce a jeho otec Jerry starší jako řidič autobusu dopravní společnosti Greyhound. Rodina nebyla zámožná, ale žila poměrně pohodlně, ale kvůli nákladům na vzdělání ve Spojených státech amerických se rozhodli vychovávat své dva syny v přívěsu a šetřit na jejich vzdělání místo splácení hypotéky. Díky tomuto rozhodnutí mohli poslat Majka a jeho staršího bratra Nika na soukromou školu, Mike navštěvoval střední školu North Florida Christian School, kde byl velmi oblíbený. Jeden jeho kamarád, Scott, v dokumentu 48 hodin uvedl, že Mike je ten typ člověka, který pro vás udělá cokoliv, úplně všechno. A Nick a Mike se snažili ulevit svým rodičům, co se financí týče, aspoň tím, že chodili na brigádu do tamního supermarketu. Mike byl velmi přátelský a oblíbený. Dokázal se spřátelit s kýmkoliv, takže měl spoustu přátel. Ale asi nejvíc času trávil s Brianem Winchesterem, kterého poznal hned první den na střední škole. Zblížili se díky společným zájmům a stali se z nich nejlepší přátelé na celý život. A netrvalo dlouho a 15-letý Mike na střední škole začal chodit se spořádanou křesťankou Denise Merrill tvořili skvělý pár, který dominoval ročenkám jejich střední křesťanské školy. Mike byl zvolen studentem s nejlepší povahou a byl i vynikajícím sportovcem. Hrál americký fotbal. Působil i jako předseda studentské rady. Denise byla zvolena nejlépe oblékanou studentkou a věnovala se rozleskávání. Mike a Denise často chodili na dvojtárande rande s Brianem a jeho přítelkyní Kety. Spolužačkou, a též roztleskávačkou ze severo křesťanské školy. Denise pak vystudovala účetnictví, zatímco Mike vystudoval urbanismus a politologii na Floridské státní univerzitě. Ještě před ukončením studia začal Mike pracovat ve společnosti Ketchum Realty and Appraisal Group, kde byl známý jako pracovitý a přímočarý člověk. Po ukončení studia v roce 1991 Mike přijal místo odhadce nemovitostí u společnosti Ketchum Realty na plný úvazek a Denise začala pracovat jako účetní. V roce 1994 se oba páry vzali, přičemž Mike a Denise uzavřeli snětek 17. prosince 1994 a Brian šel Mikeovi za svědka. Mikeův šéf Clay Ketchum později řekl, že Mike Denise miluje, že ji miloval nade vše a že by pro ně udělal cokoliv. Dokonce odcházel z práce, aby ji natankoval, kdykoliv o to požádala. Majkovi kolegové rádi žertovali, že by chtěli být Majkovou manželkou, protože se jim líbilo, jak ochotný byl. Krátce po svatbě si Mike a Denise pořídili rodinný dům na Centale Oak Circle ve městě Tallahassee a plánovali dítě. Toho se dočkali v roce 1999, kdy na svět přivítali dceru, kterou pojmenovali Ansley. Svou holčičku milovali nade vše a byla jich píchou a radostí. Denise skončila ve své práci jako účetní a stala se matkou v domácnosti na plný úvazek. Mohli si to dovolit, protože Mike v roce 1999 vydělával opravdu hodně peněz. Už tenkrát vydělával 200 tisíc dolarů ročně, což dělá dnešních 370 tisíc dolarů. Jde o 8,5 milionu korun za rok, nebo taky zhruba o 344 tisíc eur. Mimochodem ve stejném roce, v roce 1999, se narodilo dítě i Brianovi a Ketty. Ti se dočkali syna. Rodičovství si Mike a Denise natolik zamilovali, že se rozhodli, že budou chtít i druhé dítě. Zdáli se být pořád velmi zamilovaní. Ještě v tom roce plánovali cestu na Havaj a hlavně byli připraveni mít to další dítě. Jejich dceři byl tehdy asi rok a půl, ale přesto rodině oznámili, že už jsou připraveni na další dítě a těší se, až dcera bude mít sourozence. V pátek 15. prosince 2000 se Mike zeptal Denise, jestli by mohl jít v sobotu 16. prosince ráno na kachny. Lovit je. Chtěl si to s ní domluvit, protože ten večer měli speciální program. Chystali se na víkendový výlet, aby oslavili šesté výročí svatby. Chystali se do Apalačikoli, do pěkného hotelu v Zátoce, kde si chtěli odpočinout a oslavit to s nejbližšími přáteli a rodinou. Denise řekla, že jí vůbec se nevadí, když Mike pojede na jezero, pokud bude do poledne doma, aby se mohli zbalit a později odpoledne včas odjet. V sobotu ve velmi časných ranních hodinách, ještě před svítáním, Mike naložil do člunu potřeby pro lov kachen, takže nějaké střelivo, návnady nebo vábničky a svoje brodítka a takové ty věci. A ten člun vlastně vezl za svým autem. A pro případ, že se rybaření nevěnujete, stejně jako já, nebo prostě o tom moc nevíte, Brodítka nebo broďáky jsou takové nepromokavé kalhoty spojené s botami, takovými holínkami. Jde vlastně o holínky až pod ramena, tak by se to dalo asi popsat nejlíp. Protože brodítka jsou nepromokavou kombinézou, která vám sahá minimálně po boky, spíš ale až po pas či hrudník. Přijde to vhod právě hlavně při rybaření nebo lovu, kdy se bez namočení můžete hezky brodit ve větší hloubce. Takže Mike si zbalil věci a vyrazil na asi hodinovou cestu autem k jezeru Seminol. Přehradní nádrži o velikosti 15 175 hektarů, která sousedí s Floridou v jihu-západním cípu Georgie. A teď si pojďme něco říct o oblasti Tallahassee a jezera Seminole, Oblast, která se nachází v severozápadním výběžku Floridy a tvoří Telhesí, vznikla na místě známém jako Hika, hlavním městě Apalačů, tedy původního kmene lidí, kteří na této půdě žili a hospodařili před rokem 1823, kdy španělé kradli Apalačům jejich půdu a generál Andrew Jackson Hiku vypálil. Tallahassee se následně stalo hlavním městem Floridy a jejím dodnes. Je pojmenované podle muskokského slova pro staré město a je známé svými zvlněnými červenými horami, které se značně liší od převážně rovinaté poloostrovní části Floridy. V současné době má Telhesí přibližně 200 000 obyvatel a na jeho území se nachází přibližně 48 jezer, která nabízejí obyvatelům i návštěvníkům možnost plavby na lodích, kánoích, lovu a rybolovu. Vzhledem k tomu, že mnoho jezer je mělkých a silně zarostých vegetací, je běžné, že obyvatelé cestují asi 100 km severozápadně od Telehesí k jezeru Seminol, které je skvělým místem pro lov okounů velikých a vodního ptactva. Majkovi ta cesta autem z jeho domu k jezeru zabrala vždycky kolem hodiny a půl. O jezeře Seminol ale musíte vědět, že je domovem mnoha aligátorů, o kterých je známo, že dorůstají délky téměř 4,3 metru a váží více než 600 kg. Aligátorů je zde tolik, že úřady doporučí návštěvníkům velkou opatrnost a vyhýbat se jakýmkoliv oblastem s bažinami nebo křovinami. A to je místo, kam se Mike ten den vydal. Ale byl tam už mnohokrát předtím a věděl, jaká nebezpečí jezero skrývá. Když se Mike nevrátil domů do pravého poledne, Denise začala dělat starosti. I když věřila schopnostem svého manžela, byla si dobře vědomá nebezpečí jezera Seminol. Mike byl navíc typem manžela, který měl svou ženu vždy na prvním místě a nikdy by ji nechtěl naštvat tím, že by se opozdil na výlet. Nechtěl by ji znepokojovat ani nechat, aby se o něj bála, na tož. Aby se opozdil na jejich výročí. Mike slíbil, že bude doma do poledne, takže když nepřijel, Denise nečekala, jestli se jen opozdil. Předpokládala, že se něco děje, a okamžitě dala vědět, že se Mike pohřešuje. Zavolala otci, svému otci, který se pak obrátil na Briana, který znal majka nejlíp a věděl, v jakých oblastech lovil. Brian kontaktoval svého otce a ti dva se pak dali do akce. Brian a jeho otec Markus Winchester vyrazili k jezeru Seminole. Prohledávali oblast s četnými pařezy a stromy a netrvalo dlouho a našli majku v Fort Bronco a přívěs na člun, poblíž odlehlého, neudržovaného mola, které nebylo vhodné pro spuštění člunu na vodu. Člun ale chyběl, i když nedávalo smysl, aby tam Mike zastavil, aby tam spustil člun na vodu, Musel by svůj člun táhnout dolů bahnem, aby ho mohl spustit na jezero. Nedaleko byly úplně perfektní nájezdové rampy, o kterých se vědělo, že Mike používá, takže se to zdálo být divné. A Brian a jeho otec zavolali úřady a pátráním byla pověřená Floridská komise pro ochranu ryb a divoké přírody s podporou zástupce šerifa okresu Jackson. Původní teorie byla, že Mike měl při plavbě na jezeře nějakou nehodu. Oblast jezera poblíž místa, kde se nacházelo majkovo auto, je známé jako Stumpfield, tedy pole pařezu, takže úřady se domnívaly, že jeho člun mohl narazit do pařezu, což způsobilo, že Mike přepadl přes palubu. Tento typ událostí nebyl, na jezeře se minul nějak neobvyklý, takže se to v očích úřadů jevilo jako pravděpodobné. Pokud by Mike přepadl přes palubu, pravděpodobně by se utopil, ať už kvůli tomu, že by se zachytil pod vegetací, nebo kvůli tomu, že by si jeho broditka naplnila vodou, zatížila ho a stáhla ho na dno. Úřady věděly, že pokud je jejich teorie správná, Majkův člun bude někde na jezeře. Museli ho jen najít. Na pomoc s hledáním se dostavili Majkovi přátelé a rodinní příslušníci. Denise byla naprosto zdrcená a proto k jezeru nepřijela pomáhat hledat. Neměla prý na to psychicky. Úřady prvně plánovali okamžitě zahájit pátrání, ale museli ho dočasně odvolat kvůli bouři, která se večer přes jezero přehnala. Když už bylo bezpečné s pátráním začít, rodina, přátelé a úřady se zaměřili na nejbližších deset akrů poblíž místa, kde se našlo Majkovo auto. V neděli 17. prosince v půl třetí ráno Brian a jeho otec našli v člun, který uvízl jen ve vzdálenosti pouhých 70 metrů od místa, kde našli jeho auto. Uvnitř člunu byly Majkovi vábničky na kachny a záchranná vesta. Jeho zbraň byla v pouzdře, podle čehož se usoudilo, že zrovna nebyl na lovu, když spadl přes palubu. Avšak jeho náboje a brodítka ve člunu nebyly. Mike je tedy nejspíš měl na sobě, když z spadl. Nebyly zjištěny ani žádné známky zápasu nebo násilí, a nevypadalo to, že by Mike narazil do pařezu, protože ve vrtuli nebyla žádná kůra a loď nebyla poškrábaná. Ale možná mohlo jít o menší náraz. Loď byla v režimu, kdy je zapnutý motor, takže se mělo za to, že loď pokračovala sama dál a Mike ji nebyl schopný dohnat. Nakonec se zasekla na tom bažnatém břehu, kde ji pak i našli. Za pomocí 15 člunů jednoho vrtulníku a podvodních kamer pak úřady dál pátrali po samotném Majkovi, kterého nyní považovali za mrtvého. Po třech dnech pátrání úřady ale stále nic nenašly, což bylo zvláštní, protože bylo známo asi 80 podobných případů na jezře se minul a vždy se našly ostatky. Ono je totiž tak nějak pravidlem, že vyplují na povrch kvůli tomu, že uvolňují určité plyny. Takže to prostě nedávalo smysl, že ho do té doby nenašli. Ale vyšetřovatelé hledali dál, protože byla zima a v takových podmínkách to vyplavení může trvat déle. Většinou však kolem sedmi dní. Ale ani desátý den majka nenašli. Našli však něco jiného. Provedli pátrání pomocí sítí, při kterém našli Čepici. Brian, který byl u jezera a pomáhal s pátráním, ji identifikoval jako Majkovu. Čepice totiž měla při nějaký specifický vzhled. Brian se chtěl ale i přesto ujistit, že jde o ten samý kus. A tak v telefonu našel jednu jejich společnou fotografii, na které Mike měl tu čepici na sobě a zdálo se, že jde o jednu a tu samou. Později to potvrdila i Mikeova manželka Denise. Vyšetřovatelé pak ještě čepici zkoumali, hledali na ní nějaké DNA, aby potvrdili, že je Mikeova, ale žádný ze vzorků se nedalo použít. Prostě se na té čepici nic nenašlo. Nejspíš vzhledem k tomu, že byla několik dní ve vodě. Nyní úřady usoudily, že poté, co se Mike utopil, se o jeho tělo postarali aligátoři, kterých tam byly stovky a proto ho nemůžou najít. Denise se s touto teorií smířila a začala připravovat poslední rozloučení. Dne 10. února úřady oficiálně ukončily pátrání po Mikeu Williamsovi, tudíž skoro dva měsíce po jeho zmizení. Denis hned na další den, tedy na 11. února 2011, naplánovala ono poslední rozloučení. Nákonec června 2001 pak bylo naplánované soudní jednání o prohlášení Majka za mrtvého. A dne 22. června, tedy asi týden před soudním jednáním a asi 6 měsíců po Majkově zmizení, byl jeden rybář na jezeře Seminol v oblasti Stumpfield, když našel Majkovi broďáky plovoucí na hladině. Kolem pasu brodítek stále viselo Majkovo pouzdro na náboje a v kapse byl jeho rybářský průkaz. Byl to překvapivý nález, vzhledem k tomu, že potápiči strávili skoro celé dva měsíce tím, že prohledávali každý centimetr této oblasti. Velmi důležité je také to, že broďáky byly nalezeny částečně na ruby, jako by si je Mike sundal. Nebyly na nich ale žádné stopy po kousnutí ani jiné trhliny které by naznačovaly, že je z Majka strhl aligátor. Takže to vylučovalo. Jak ty aligátory, tak možnost, že ho broďáky stáhly, jelikož vypadaly jako vysléknuté. Jenže prostě byli tam, takže to taky nevypadalo dobře. Vyšetřovatelé se na místě nálezu rozhodli ještě jednou hledat a skutečně našli víc. Přímo na tom místě, ale na dně, našli i Majkovu bundu. A v kapse té bundy byla svítilna, která ještě pořád fungovala, což vyšetřovatele zarazilo a došlo jim, že ani na těch brodítkách vlastně nejsou známky toho, že by v té vodě byly půl roku. Nebyly ani trochu porostlé nějakými řasami, nebyly takové prostě oslizlé nebo tak, takže, takže tady něco nesedělo. Každopádně následně vyšetřování bylo uzavřeno a mělo se za to, že skutečně došlo k nehodě. Nebo Mike chtěl zmizet, a začít nový život někde úplně jinde. A ty věci tam prostě hodil. Ke konci června 2001 byl Mike Williams oficiálně prohlášen za mrtvého, což bylo poměrně rychlé. Většinou takový proces trvá několik let. Většinou třeba pět let. Majkovi přátelé a rodina chtěli víc odpovědí. Uváděli, že byl velmi opatrným a obezřetným lovcem. Nikdy nechodil na lov sám. Vždycky měl někoho sebou. A na lodi nikdy nenosil broďáky kvůli bezpečnosti. Jeden jeho kamarád jménem Damon řekl deníku Talhesí Demokrat, že Mike byl natolik posedlý bezpečností, že své přátele, jako byl Damon, poučoval o tom, že brodítka se na lodi nikdy nemají nosit, protože kdyby spadl do vody a jeho brodítka by se jí naplnila, tak by ho to stáhlo. Tak proč by teď Mike všechna pravidla porušil? A zrovna v ten den i zmizel. Takže možná to tak vážně chtěl. Jeho matka Sheryl uvedla, že krátce předtím řekl, že si někdy přeje, aby mohl vzít 50 tisíc dolarů a jen tak na celý rok zmizet a dát si od všeho pauzu. Takže doufala, že to udělal. Možná nechtěl další dítě, o kterém už z Denise řekli rodině, že ho plánují. Možná si to rozmyslel. Jenže pak to byla ještě jedna věc. Majkovi nedávno zemřel otec a Cheryl nechtěla věřit tomu, že by ji v tak těžkém období nechal samotnou a nevadilo by mu jí přidělávat velké starosti navíc. Nevěděla, co si myslet a co dělat, věděla jen, že chce znát pravdu. Od zmizení Majka pak uplynulo několik let a Cheryl Williams stále trápily nezodpovězené otázky. Proč by Mike chtěl vzít člun na vodu na tak špatném místě, když na jezeře znal lepší místa? a proč ho nikdy nenašli. Cheryl se nikdy nesmířila s původním závěrem vyšetřovatelů. Podle ní existoval nějaký vyník, který má Majka na svědomí. A její neunavné pátrání popravdě ji vedlo k tomu, že napsala nespočet dopisů úřadům, včetně guvernéra Čeba V nichž požadovala obnovení vyšetřování Majkova zmizení. A Sherlina vytrvalost se nakonec vyplatila a případ byl znovu otevřen jako kriminální vyšetřování, jelikož Sheryl policisty konečně přiměla, aby si přičetli dokument, který se psala a který popisoval všechny podivné věci v případu. Vyšetřovatelé začali prověřovat každý detail a velmi rychle se ukázalo, že celý případ byl od začátku kompromitován, protože všichni si byli tak jistí, že Majkovo zmizení souvisí s nehodou na lodi, že původní vyšetřující složky nevěnovaly případu takovou pozornost, jakou by věnovali, kdyby se domnívali, že jde o cizí zavinění. Některé osoby nebyly vyslechnuty a nepodařilo se rozpoznat určité stopy. A co hůř, nikdy nebylo zajištěné místo činu a potenciální důkazy, jako například Majkovo auto a loď, byly vydány rodině, aniž by se na nich hledaly otisky prstů, DNA nebo jiné důkazy. Třeba vůbec neřešili fakt, že Majkův člun byl nalezen sice v režimu zapnuto, ale s vypnutým motorem a s plnou nádrží, to sice samo o sobě není nějak zvlášť podezřelé, ale nesedí to s teorií, že Mike byl na jezře a používal člun, když z něj vypadl. Kdyby se původní vyšetřující orgány spojili s výrobcem motoru Mikeova člunu, zjistili by, že pokud by motor neměl kdo řídit, člun by jezdil dokola, dokud by nedošel benzín. Na Češby by podle meteorologických zpráv prázdný člun odnesla bouře, která se ten den přehnala západním směrem, což znamená, že by jeho člun spočinul na druhé straně jezera, na protějším břehu, nikoli v 70 metrů od jeho vozidla. Vzhledem k tomu, že prvotní teorie začala ztrácet na věrohodnosti, vyšetřovatelé pohovořili s odborníky na aligátory. A dozvěděli se, že je velmi nepravděpodobné, že by Majka sežrali, protože byla zima, a v noci mohlo být i minus 7 stupňů Celzia a aligátoři na Floridě v chladném počasí nejsou aktivní. Vloženě odpočívají, stávají se pomalejšími a dostávají se do stavu podobnému hibernaci, ale u studenokrevních zvířat. A pokud by k tomu nějakou šílenou náhodou došlo, nebylo by možné, aby po něm nezůstalo vůbec nic. Vyšetřovatelé pak přišli se dvěma novými teoriemi. Buď Mike odešel a zmizel záměrně, ze svých osobních důvodů, nebo mu někdo ublížil. Bohužel se našlo mnoho lidí, kteří typovali první možnost, o které už byla řeč. Detektiv okresního šerifa v Jacksonu, Derek Wester, řekl novinám Telehesi Demokrat tohle. Je to jako sněžný muž. Spousta lidí si myslí, že je na Bahamách a sedí na pláži. Někteří si však tak jistí nebyli. Majková šéfka, Petty Ketchum, v dokumentu 48 hodin řekla tohle. Mike neutekl. Vždyť miloval svou rodinu a zbožňoval svou dceru. Zbožňoval ji tak moc. Takže neutakl. A i Mikeova matka, která zprvu chtěla věřit, že odešel sám, razantně změnila názor. A to hlavně potom, co si najala soukromé detektivy a různé experty, kteří pomohli skládat dílky skládačky. Zjistila, že s Denis plánovali spoustu dovolených na Havaji, na Jamajce a Mike se na to všechno hrozně moc těšil a i to dítě moc chtěl. Cheryl naléhala a hledala důkazy, srovnávala si podrobnosti, snažila se přijít na to, co se mohlo stát a všechno si i nadále pečlivě zapisovala do speciálního deníku. Teď, když byl případ znovu otevřený, se snažila o to víc. Vyšetřovatelé tak nějak nevěděli, z jakého konce to chytit a vyšetřování znovu vychladlo. A to až do roku 2007, kdy Mikeův starší bratr Nick hledal zbraň, kterou Mike zdědil po svém otci a nemohli ji najít. Zavolal proto Denise a požádali, aby ji našla, jelikož s informací jemu dostupných by ji měla mít doma. Denise mu řekla, že ji nemůže najít, že se ztratila a že už o tom i uvědomila pojišťovnu. Jinže Nicky nevěřil a oznámil to na policii. Prostě oznámil tu krádež, nebo to, že, že se ta zbraň nějak jako ztratila, nebo něco takového. A krátce potom, co to udělal, obdržel telefonát od Denise, že ji našla. Takže to bylo dost zvláštní. A zaujalo to i vyšetřovatele. A víte, jak to chodí. Prostě se zaměřili na Denisin možný finanční motiv. A proskoumali, jak to má Mike se životním pojištěním. A v únoru 2001 už měla Denise finanční problémy. Už neměla k dispozici majku v plat, na který dříve spoléhala, a musela vychovávat batole. V naději, že získá nějakou finanční úlevu, požádala Denise o prohlášení Majka za mrtvého, jelikož pátrání už bylo odvolané. Dalším zjištěním bylo, že pouhých 19 dní po Majkově zmizení podala žádost o vyplacení pojistného plnění z jeho životní pojistky kde byla jedinou oprávněnou osobou pro její vybrání. Tyto pojistky zahrnovaly pojistku na 250 tisíc dolarů, pojistku na 500 tisíc dolarů uzavřenou nějak se zaměstnavatelem po narození jejich dcery a pojistku na 1 milion dolarů uzavřenou asi 6 měsíců před majkovým zmizením. Na těchto životních pojistkách bylo několik podezřelých aspektů. Za prvé, Mike ještě nebyl prohlášen za mrtvého, Čekalo se na jednání a vyšetřování nebylo ani v polovině, když o jejich vyplacení Denis požádala. Takže se zdálo zvláštní, že se už pokoušela speněžit pojistky v celkové hodnotě 1,3 čtvrtě milionu dolarů. Kdyby šlo o to, že nemá peníze pro dítě a sebe a chtěla by něco mít na pár měsíců dopředu, proč se snažila vyplatit si všechno takhle brzo? Mohla požádat o méně. Navíc platnost pojistky na těch 500 000 dolarů měla vypršet na konci prosince 2000, takže Denise měla pouhé dva týdny na to, aby jednala. A jednala. A buď to mohlo být, protože nechtěla, aby to propadlo, její úmysly nebyly špatné, a nebo ty peníze skutečně hodně chtěla a byla pro ně ochotná udělat cokoliv. Každopádně, čím více policisté všechno zkoumali a mluvili s více a více odborníky na alligátory, Došlo jim, že je to všechno velice neobvyklé. Že Mike vězeře možná vůbec nikdy nebyl. Detektiv Talis Parkman uvedl, že se pak na Denise obzvláště zaměřili a zjistili, že nedlouho po Mikeově zmizení se do domu, který kdysi sdělala s Mikem, nastěhoval právě Brian Winchester, Mikeův nejlepší kamarád. Nakonec se 3. prosince 2005 Přesně pět let po Majkově zmizení a přibližně ve stejné době, kdy obnovené vyšetřování začalo nabírat vážné obrátky, Brian a Denise vzali. Vyšetřovatelé pak vyslechli Brianovu bývalou manželku Ketty ohledně vztahu mezi Brianem a Denise. A Ketty jim řekla, že měla podezření, že Denise a Brian spolu měli poměr ještě před Majkovým zmizením. Takže pak vyšetřovatelé napadlo, že by Denise mohla být motivovaná nejen penězi, ale také vztahem s Brianem. Majkovo zmizení by se jí hodilo z více důvodů. Ale i Brian měl své motivy. Navíc byl přítomen u příliš mnoha důležitých částí vyšetřování. Spolu se svým otcem Markusem našel Majkovo auto, jeho loď, a byl na místě, aby identifikoval Majkovu čepici. A dále? Tu největší pojistku tu na 1 milion dolarů Mike uzavřel prostřednictvím Briana Winchestera. Ano, sjednal ji Brian. Potom si vyšetřovatelé o Denise znovu promluvili i s Cheryl a zjistili, že Denise při dvou různých příležitostech konfrontovala Cheryl kvůli nátlaku, který podle ní vyvíjela na úřady, aby vyšetřili Mikeovo zmizení. K první konfrontaci došlo v srpnu 2001, poté co místní noviny uveřejnili článek, v němž se objevilo pět pohřešovaných místních obyvatel, včetně Majka. Denise volala Sheryl a křičela, že nechce pozornost médií, že chce přestat myslet na to, co se stalo a že chce svou dceru ochránit před médií a před pozdějším pročítáním informací o případu na internetu. Dodala, že už nikdy nechce slyšet Majkovo jméno. A ani vidět jeho fotku v novinách, protože musí jít dál. Denise dokonce zašla tak daleko, že řekla, že pokud bude Sheryl dál naléhat na vyšetřování, nedovolí jí vidět vnučku. Sheryl později řekla, že v tu chvíli jí bylo jasné, že Denise má s Majkovým zmizením něco společného. Řekla Denise, že nepřestane usilovat o spravedlnost pro svého syna a že by měla být na stejné lodi. Paradoxně teď byla odhodla nás zjistit, co se stalo víc než kdy jindy. K druhé konfrontaci mezi Denis a Sheryl došlo v lednu 2005, kdy Brian a Denis přišli do Sherlina domu na návštěvu. Denis řekla, že pokud Sheryl přestane naléhat na vyšetřování, může se s vnučkou opět setkat. Přítomen byl tehdy i Sherlin druhý syn Nick, který Brianovi a Denis řekl, že on a jeho matka, Chtějí jen vědět, co Majkovi udělali. Načiž Brian a Denise odešli celý rozčílení a údajně rozhorčení tímto obviněním. Všechno tohle vyšetřovatele přimělo k tomu, aby Briana a Denise požádali, aby se dostavili k výslechu. Brian vyšetřovatelům řekl, že ráno 16. prosince měl jít s tchánem na lov, ale omylem zaspal. Ale jeho manželka Katy to může potvrdit, protože spala přímo vedle něj. A ona to poté potvrdila. Brian uvedl, že v té době prý spolu byli moc šťastní a rozhodně neměl poměr s Denise už před Mikeovým zmizením. Skety prý začaly mít problémy až o něco později, často se hádali a tak požádali o rozvod. A v té době Denise normálně randila. Měla pár krátkých vztahů, které nevydržely. A až pak se dali dohromady. Detektiv Derek Wester řekl, že když mluvili s Denise... Nebyly na ní vidět žádné emoce. Žádné obměkčení. Nebylo tam nic. Byla prostě věcná a chladná. I ona trvala na tom, že její vztah s Brianem začal až po jeho rozvodu a předtím měla pár krátkých známostí, což nakonec vyšetřovatelům potvrdilo hned několik různých lidí. V roce 2008 vyšetřovatelé oznámili, že Majkovo zmizení nebyla nehoda. Nyní se domnívali, že šlo o cizí zavinění, ale dál se zatím nedostali. Nestihli včas nazbírat dostatek důkazů, aby Denise nebo Briana obvinili z pojistného podvodu a vypršela promlčecí lhůta pro trestní stíhání. Takže tohle šlo kompletně stranou. A navždy to zůstane bez trestu, ať to bylo, jak to bylo. Jenže pak neměli detektivové dostatek důkazů ani pro dokázání, že Denise a Brian spolu začali aférku už před zmizením Majka, jelikož už neměli přístup k jejich tehdejším zprávám. A telefonátům, a podobně. A jelikož i tohle nemohli dokázat, tak to nemohli použít jakožto motiv, a tak nezískali ani povolení k domovní prohlídce domu Denise. Znovu tedy došlo k tomu, že se vyšetřovatelé případem přestali zabývat, ale nevzdali to úplně. Nadále Denise i Briana sledovali a doufali, že objeví nějaké nové skutečnosti, díky kterým se vše posune dál. mezi tím dál tlačila na vyšetřovatele, aby se majkovým případem zabývali víc a dál psala dopisy, hlavně ty guvernérovi. Po dobu devíti let mu Sheryl psala každý den a celkem naposílala 2600 dopisů a za celou tu dobu, ale nedostala žádnou odpověď. Jednoho dne. Zavolala do kanceláře guvernéra a zeptala se, proč ji neodepsali. A bylo jí řečeno, že všechny dopisy byly neotevřené, předány floridské policii. Cheryl byla zdrcená, ale přesto se nevzdala. Dál psala, mluvila s médií a snažila se, co mohla. A zaplatila i billboardy v oblasti, aby případ neupadl v zapomnění. A v roce 2012 se věci dali zase do pohybu, když vyšetřovatelé obdrželi informace, o trablých v ráji. Došlo k rozchodu Denise a Briana kvůli jejich neustálým hádkám a vzájemné nevěře. Jennifer Portman, reportérka novin Telehesi Demokrat později uvedla, že Brian byl nejspíš závislý na sexu. Dva Brianovi přátelé uvedli, že Brian byl tehdy velmi neoblomný a stál si zatím, že se rozhodně nechce rozvést. Že je bez Denise nešťastný, je jeho životní láska a jeho život bez ní vlžně nemá smysl. Snažil se tři roky, aby mu to s Denis zase klapalo. Chodil na terapii a léčil se, snažil se dělat všechno proto, aby získal zpět, nebo to tak aspoň popisovali jeho kamarádi, ale Denis s ním už nechtěla mít nic společného. V roce 2015, deset let po jejich svatbě, podala žádost o rozvod a zůstala stejně klidná a vyrovnaná jako vždy. Vypadalo to, jako by jí to vůbec neovlivnilo prostě dál pokračovala ve svém životě. Ale Brian se zdal být úplně na dně, byl vystresovaný a velmi rychle stárnul. Ráno 5. srpna 2015 přišel na policejní oddělení panický telefonát od Denise. Oznámila, že byla unesena bývalým manželem Brianem Winchesterem. Denise se podařilo utéct a o děsivém zážitku okamžitě informovala policii. Vyšetřovatelé ji spěchali vyslechnout a ona jim vlíčila, k čemu došlo. Brian se prý ukryl v jejím autě, když jela do práce a když nastoupila, pohrozil zbraní a řekl jí, aby odjela na nějaké odlehlé a soukromé místo. Denise ho však neposlechla a místo toho odjela na parkoviště u lékárny. Když tam pak seděli v autě, Brian na Denise křičel, aby přestala plakat, protože se toho všimnou lidé a budou se zajímat, co se to tam děje. Zeptala se Briana, jestli má v plánu jí ublížit a on řekl, že má v plánu ublížit sobě, ne jí. Denis mu pak řekla, že má zachovat klid, jsou na veřejnosti a cokoliv udělá, na to se přijde. Takže ať jí nic nedělá nebo bude litovat. On jí pak se slzami v očích řekl, že to všechno dělá, protože nechce rozvod, nechce žít bez ní, nedokáže to. Denis se z té situace musela dostat a tak souhlasila se vším, co Brian řekl. Prý mu řekla, že ho chápe, že všechno zase bude dobré a i něco v tom smyslu jako vím, že to děláš, protože mě miluješ, vím, že mě miluješ a tak. A Brian se prý potom na ně začal usmívat. Když se po asi 45 minutách až hodině uklidnil, Denis ho odvezla k jeho autu, které měl zaparkované u jejího domu. Řekla mu, že se nemusí bát, že na policii nepojede, že pojede rovnou do práce a pak si každý jel po svých. A Denise samozřejmě jela rovnou na stanici, kde vše ohlásila. Uvedla, že si ke konci toho všeho všimla, co měl s sebou Brian v batohu. A vyděsilo ji to. Měl tam totiž čistící roztok, plachtu a nějakou zbraň. Uvědomila si, že nechtěl ublížit sobě, ale jí. A začala se bát. A jakmile mohla, tak prostě jela a vše ohlásila na okresní policii. Vyšetřovatelé nemohli uvěřit tomu, že potom, co s nimi přes 15 let ani nepromluvila, najednou přijela úplně sama, bez právníka a byla ochotná s nimi mluvit. Zatímco podávala výpověď ohledně tohoto, jeden z policistů kontaktoval detektivy, kteří pracovali na Majkově případu. Zda nechtějí Denis vyslechnout, a ti se samozřejmě chopili příležitosti. Zvláštní agent Mike Devney a policista z Telehesí David McCrane vstoupili do místnosti, aby Denise vyslechli. McCrane, který byl mimochodem také Denisiným švagrem, když byla provdaná za Majka, řekl, že chtějí mluvit o Majkovi. Řekl jí, Denis, já vím, že to udělal a ty přesně víš, o čem mluvím. Chtěl tě umlčet, abys o něm později nemluvila. Taková je pravda. Před 15 lety přišel a řekl ti, že něco udělal, viď? Denise řekla, že si nemyslí, že Brian Majkovi něco udělal, jinak by si ho přece nevzala a nechtěla by s ním mít děti. Popřela, že by o Majkově zmizení věděla něco víc a odešla. Během projednávání obžaloby Briana Winchestera z únosu a domácího N, Denise přečetla prohlášení, ve kterém soudce vyzvala, aby zamítl propuštění na kauci. Vyjádřila svůj přetrvávající strach a trauma a řekla, že nemůže jíst ani spát. Pokaždé, když nasedá do auta, tak kontroluje zadní sedačky a strašně se bojí. V důsledku toho byla Brianovi kauce zamítnuta. Ačkoliv rodina a přátelé Majka William se doufali, že s Brianem za mřížemi se dočkají nějakých odpovědí, měsíce ubíhaly bez jakýchkoliv nových informací. Během Brianova soudního slyšení, které se konalo 19. prosince 2017, Obžaloba požadovala trest ve výši 45 let s tím, že Brian plánoval Denise odživit, ale ona mu to překazila. A ano, použila jsem ten termín, protože prostě víte, jak to chodí. No. Denise, která pro Briana žádala doživotní trest, zdůraznila, že se po jeho propuštění obává o svůj život. Brianova obhajoba požadovala minimální trest ve výši 10 let s odkazem na jeho tehdejší špatný psychický stav, způsobený osobní krizí a rozvodem. Taky se prý dokázal smířit s tím, že jeho syn chtěl po rozvodu k matce. Soudce ho nakonec odsoudil ke 20 letům vězení a 15 letům podmíněně. O Majku Williamsovi nepadla ani zmínka, takže jeho rodina a přátelé zůstali bez jakýchkoliv odpovědí. Ale pak, pouhý den po Brianově odsouzení, úřady oznámili, že našli Majkovo tělo pod 6 metry bahna u jezera Kár, což je taková Bažinatá a celkem odlehlá oblast vzdálená pouhých 50 mil od jezera Seminol a 5 mil od Sherlina domu v telehesí. Úřady oznámily, že Majkova smrt skutečně byla násilná, ale neposkytly žádné další podrobnosti, ani žádné podezřelé osoby, ani to, jak se k jezeru Kar dostali, co je přimělo tam pátrat. Poté, co úřady zatkli Briana za případ z Denise, vyslíchali ho i v souvislosti s Mikem. Obžaloba Brianovi nabídla dohodu za úplné přiznání. Nabídli imunitu a nižší trest za incident s Denise, pokud přizná vinu. Tedy oni mu nabídli kompletní imunitu v Majkově případě a nižší trest v případě Denise. Tuto nabídku by přijal asi každý. Brian ji přijal též a prozradil, že si s Denise začali poměr 13. října 1997 během dvojitého rande na koncertě Sister Hazel. Takže to bylo potom, co se Denise a Mike vzali a předtím, než si jim narodili děti. Uvedl, že se políbili, když Katy a Mike odjeli zaparkovat auto a on a Denise na ně čekali. Pak si často scházeli u Denise a Mikea doma kvůli Mikeově dlouhé pracovní době. Mikeův šéf, Clay, potvrdil, že Mike byl vorkoholik a běžně pracoval 15 hodin denně. Brian uvedl, že to románek s Denise usnadnilo a popsal jejich vztah jako intenzivní. Po roce aférky Denis a Brian chtěli ukončit svá manželství, ale nemohli se rozvést kvůli uh, Deniseným obavám z toho, jak ji bude vnímat její nábožensky založená rodina. Řekla, že by pak nevypadala dobře. Říkala, že jakožto křesťanka nechce rozvod a nechce, aby se na ní lidé dívali skrz prsty, protože se nechá rozvést. Rozvod pro ní prostě nepřipadal v úvahu. Dále se prý nechtěla s Mikem dělit o péči o ceru, ale to bylo druhořadé. Proto Denise a Brian pokračovali v tajném vztahu a doufali, že nakonec nějakým zázrakem budou spolu. V březnu 2000 Denise ale navrhla, že jediným řešením je, aby zařídili, aby jim šel Mike z cesty na dobro a dali se do plánování. Přičemž nakonec ke svému plánu přidali i pojišťovací podvod, Denise navedla Majka, aby si prostřednictvím Briana uzavřel životní pojistku v hodnotě 1 milionu dolarů, čímž by se celková výše plnění zvýšila na 1 a 3 čtvrtě milionu dolarů. Brian o tom řekl tohle. Chtěli jsme být spolu, ale peníze byly jen třešničkou na dortu. Ano. Takže jí vadí, že by nebyla za vzornou křesťanku, kdyby se nechala rozvést, ale pokud by její manžel zmizel jejím zaviněním a nikdy se na to nepřijde, nikdy by se na to nepřišlo, tak s tím už žít dokáže úplně v klidu. To je, to je pohoda, to je úplně nejlepší řešení. Brian a Denise pak přemýšleli o různých způsobech, jak to provést. Včetně s inscenování loupeže, ale zavrhli to kvůli možnému okamžitému zahájení kriminálního vyšetřování. Denise dokonce navrhla zbavit se Majka i Kety během výletu na lodi v Mexickém zálivu, ale Brian to odmítl, protože nechtěl nechat svého syna bez matky. Rozhodli se pokračovat v původním plánu zaměřit se jen na Majka. Brian a Denise pak pokračovali ve vymýšlení dalších plánů, dalších nových nápadů, dokud si Brian nevzpomněl na předchozí lov Kachen v Arkansasu, kde Mike málem uvízl v tekutém písku, ze kterého ho Brian zachránil ale přivedlo ho to na myšlenku zinscenovat nehodu při lovu. Denis se tento plán líbil, protože se více shodoval s jím přáním ponechat Mikeův osud na bohu. Ano, tohle Brian skutečně řekl, že to Denis řekla. Okay. Hlavní úlohou Denis pak bylo vytvořit alibi a zajistit, aby se plán vydařil. V listopadu 2000 měl Mike nějaké podezření, že s jeho manželstvím není něco v pořádku. A během nějaké cesty autem se Brianovi svěřil, že Denise odmítá intimnosti. Denise pak v obavě, že jejich poměr a plány budou odhaleny, trvala na tom, aby svůj plán uskutečnili co nejdříve. Majkova životní pojistka ve výši 500 000 dolarů měla brzy vypršet a Denise ji už jednou prodloužila. Nechtěla to dělat znovu, tentokrát ji chtěla vyplatit. Chtěla také jednat dříve, než jejich 18-měsíční dcera Enzlie povyroste a bude se události pamatovat. Rozhodli se, že plán provedou 9. prosince 2000. Brian vezme Majka brzy ráno na lov, nechá ho utopit se v jezeře a pak půjde s Tchánem na lov, aby si vytvořil alibi. Denise plánovala zůstat doma s Enzlie a telefonovat, aby dokázala, že byla doma. Večer před lovem Mike ale zavolal Brianovi, že Denise nechce aby ráno odjela. opravdu na tom trvá, takže nikam nepojede. Později, když už bylo bezpečno, zavolal Brian Dennis, aby zjistil, proč si to rozmyslela. Přiznala, že se zdráhá, a, ale během několika následujících dní Brian a Dennis diskutovali o tom, zda mají ve svém plánu pokračovat. A Brian řekl, buď v tom budeme pokračovat nebo ne, tohle není něco, čím by si směla být nejistá, Denise nakonec souhlasila, že do toho přeci jen půjdou. Denise měla 16. prosince odpoledne odjet s Mikem na oslavu jejich výročí, takže jejich plán musel být uskutečněn ještě předtím, protože Denise Brianovi řekla, že na ten výlet nechce. Brian si s Tchánem na ráno 16. prosince domluvil schůzku na lovu, aby si vytvořil alibi. Večer 15. prosince šli Brian a Katy, jeho manželka, na koncert. Ketty si dala pár skleniček, to prý Brian zařídil. Takže když přišli domů, hluboce usnula, což Brianovi umožnilo, aby se druhý den brzy ráno nepozorovaně vytratil. Brian a Mike se setkali na parkovišti u benzínové pumpy, u dálnice, každý ve svém autě. K jezeru pak nejeli společně. Mike jel za Brianem, takhle to přidělávali běžně. Za normálních okolností by si ale během cesty telefonovali, ale Brian lhal a tvrdil, že se mu zrovna vybil telefon. Takže si nevolali. Ve skutečnosti ale nechal ten svůj telefon vypnutý doma, aby ho policie nevystopovala na jezero. A aby to vypadalo jako, že je doma. Jakmile dorazili k jezeru, Brian přesvědčil Majka, aby si nasadil brodítka, než dorazí na místo jejich lovu. Brian navigoval člun do hluboké oblasti ve tmě. Později vyšetřovatelům řekl tohle, Nepamatuji si přesně, jak jsem ho přiměl, aby se postavil. Nevím, jestli jsem předstíral, že něco není v pořádku s motorem, nebo že je loď zatížená, nebo tak něco, ale v podstatě jsem zastavil člun a přiměl ho, aby se postavil. A když to udělal, zhodil jsem ho. Konec citace. A protože ještě byla tma, Brian neviděl, co přesně se děje. Mike byl ve vodě a snažil se z ní dostat. Brian řekl: Trochu jsem odplul, trochu jsem se odtáhl abych se od něj dostal dál, aby nemohl zpátky do člunu. Mike byl ale šikovný. Sundal si bundu i brodítka a doplaval k nějakému pařezu, kde se držel a prosil Briana, aby mu pomohl. Brian v panice nevěděl, co má dělat, tak nabil zbraň a plul k Mikeovi a když byl dostatečně blízko, tak vystřelil. Mike se ponořil pod vodu, takže ho Brian musel vylovit a vytáhnout na břeh. Pak běžel zpátky k přístavišti, vzal své auto Chevrolet Suburban a zacuval s ním ke břehu. Uložil Majka do přepravky pro psi, na zadním sedadle vozidla a pak zatačil Majku v člun zpět do vody. Když odjížděl, vyhodil zbraň z okna, ale předtím ji nějak jakoby rozebral a prý i volžně rozbil. Brian panikařil, protože se blížil východ slunce a on si uvědomil, že nestihne přijít včas na tu schůzku s ketiným otcem. Brian k tomu řekl tohle. Rozhodl jsem se, že nejlepší bude, když se vrátím domů a budu předstírat, že jsem zaspal. Jel jsem domů a opravdu vážně jsem doufal, že Katy ještě spí. Vešel jsem do domu tak tiše, jak jen to šlo a ona stále spala. Zalezl jsem zpátky do postele. Brian pak zavolal svému tchánovi a omluvil se, že zaspal a zmeškal schůzku ohledně lovu, čímž si zajistil alibi. Po tomto úkonu měl ještě jeden úkol. Přemýšlel o něm celé dopoledne. Zajel do Walmartu, koupil plachtu a lopatu a vydal se ke Car Lake, aby dokončil, co začal. Protože dno jezera bylo nějak jakoby suché, bylo to tam jakoby vyschlé víc než obvykle, vykopal díru na jeho okraji, na okraji toho jezera. Během toho ho pokousali mravenci a obával se, že stopy na jeho nohách budou vypadat podezřele, v jednu chvíli si musel oddechnout a v tom se objevil nějaký muž, který v okolí lovil jeleny a dal se s Brianem do řeči. Brian prý zachoval klid a jakmile muž odešel, pokračoval v práci a ujistil se, že není nikomu na očích. Poté se vydal do domu svých rodičů, aby umyl zadní část svého vozu, ale to se mu nepodařilo a tak použil tlakovou myčku v automyčce. Toho odpoledne se zúčastnil vánočního večírku se svými příbuznými. Cestou domů obdržel telefonát, že se Mike pohřešuje, takže Brian předstíral, že je v šoku a zavolal otci, aby společně hledali Mikea u jezera, kde pak našli auto a uvědomili úřady. Ale samozřejmě Brian moc dobře věděl, kde ten člun a všechny ostatní věci hledat. Několik prvních dní pak spolu Brian a Denise pro jistotu nemluvili, a ještě déle čekali, než se uvidí. Brian o tom řekl. Vzpomínám si, že jsem byl trochu nervózní. Věděl jsem, že bude trochu divné ji vidět po tom, co jsme udělali. Ale jak pátrání pokračovalo a věci se vraceli do normálu, tak jsme se tak nějak vrátili do starých kolejí. Denise se prý nikdy nedozvěděla všechny podrobnosti. Věřila, že plán proběhl bez problémů a Mike je někde na dně jezera. Brian řekl, že se jednou jí říct pravdu, ale ona to nechtěla vědět. Řekl, že raději žila v zemi Lala, tedy v Lala La Land, a předstírala, že s tím nemá nic společného. Denise začala dělat starosti, když vyšetřovatelé Majka v jezeře nenašli. Brian doufal, že najdou aspoň jeho brodítka nebo tu bundu, z čehož usoudí, že je mrtvý, a vyšetřování ukončí. Ale po devíti dnech, kdy kromě Majkova člunu nic nenašli, vzal Brian věci do vlastních rukou. Vzal čepici, která byla podobná čepici, kterou nosíval Mike a doufal, že se mu podaří ovlivnit pátrání. Dále Brian uvedl, že měl pocit, že se musí držet při zemi a nepůsobit, jakože, jakože Denis touží po proplacení Mikeovy životní pojistky, protože věřil, že čím dále budou čekat, tím lépe to dopadne. Peníze navíc vydělávaly 8% úrok, takže to byla prý výhra pro všechny. Denise ty peníze ale chtěla hned. Naštěstí se pak našly ty další majkové věci, jako třeba ta brodítka a bunda, což jí umožnilo nechat ho prohlásit za mrtvého. Denise pak chodila s několika muži, zatímco se Brian a Katy rozváděli. Ale dělala to jen, aby to nebylo podezřelé. A jakmile to bylo bezpečné, tak Denise a Brian svůj vztah oznámili přátelům a rodině. Zpočátku bylo všechno v pořádku, ale časem začaly být oba dva paranoidní, že je někdo chytí. První velké zděšení nastalo několik let potom, co Mike zmizel, když Denise objevila Sherlyn zápisník, který obsahoval zápisky o jejím podezření o ní a Brianovi. V důsledku toho se Sheryl už nesměla s Enzlí výdat. Takže tak to bylo. O několik let později vyšetřovatelé vyslechli Briana a dali mu jasně najevo, že je oba dva podezírají. Brian a Denis byli přesvědčeni, že jsou sledovaní, a proto používali různé signály rukou a scházeli se v parcích bez telefonu, aby si promluvili o majkovi. Toto napětí a Brianova závislost na sexu nakonec vedly k rozpadu jejich manželství. Po jejich rozchodu se začal Brian obávat, že ho Denis udá. V srpnu 2016 ho navštívili vyšetřovatelé, a to záměrně, protože se dozvěděli, že se ti dva rozešli a chtěli na Briana vyvinout tlak. Mluvili s ním takovým stylem, aby to vypadalo, jako že už něco ví a že to, co ví, získali od Denise. Takže Brian si byl po tomto rozhovoru jistý, že ho Denise už udala, což pak vedlo k jejímu únosu. Když se Brian přiznal, vyšetřovatel úřadu státního zástupce Jason Nulin se ho zeptal, jak ho to celé ovlivnilo, jaký dopad to mělo na jeho život a jestli ho to pronásledovalo. Brian odpověděl, každý den člověče, každý den, lituji toho všeho. Mě to ovlivnilo mnohem víc než Denis, protože Denis má neuvěřitelnou schopnost zapírat. Když žijete určitým způsobem po určitou dobu a chováte se, jako by něco nebyla pravda, je to skoro, jako byste tomu začali věřit. Bryanovo přiznání umožnilo vyšetřovatelům vytvořit případ proti Denise. Denise učinila několik divných rozhodnutí. Například týden po Bryanově zatčení zavolala Kety, tedy jeho bývalé manželce a její kamarádce, aby Markuse, Bryanova otce, informovala, že spolu s Brianem nemluví. Kety pak pracovala jako informátorka pro policii a nahrávala telefonické rozhovory s Denise. Během jednoho hovoru Katy Denise zalhala a řekla, že byla předvolaná, aby vypovídala o tom, co ví o Brianovi a Denise. Katy Denise řekla, Vždycky jsem jen předstírala, že nic nevím, a přitom to vím. Kathy se jí pak zeptala, co víš. Katy s pláčem přiznala, že o poměru mezi Denise a Brianem věděla ještě předtím, než Mike zmizel. Řekla, Vždycky jsem si říkala, že kdybych řekla, Majku, myslím, že Brian má přítelkyni vždycky jsem si říkala, jestli by tu ještě byl. Proč jste se prostě nemohli všichni rozvést? Vždycky jsem věděla, že se máte rádi. Ketty měla podezření o Brianovi a Denise už od roku 1999. V dalším telefonátu Ketty opět lhala a tvrdila, že o celém plánu věděla. Kety řekla, že Brian jí jednoho dne zavolal a všechno jí řekl. Společným znakem všech těch telefonátů bylo, že Denis nikdy nepopřela, že by se podílala na Majkově zmizení. Místo toho ji zajímalo jen to, co Brian mohl Katy říct. Dne 8. května 2018 byla Denis konečně zatčena a obviněna. Majková šéfka řekla po řadu 48 hodin, že je ráda, že Denis byla zatčena s rozcuchanými vlasy a bez make-upu, protože věděla, jak důležitý je pro ně vzhled, a co si o ní myslí ostatní? Dne 11. prosince 2018 začal Denison soud. Obžaloba tvrdila, že Denise dala přednost tomu být vdovou před rozvedenou ženou a potřebovala, aby všechno vypadalo jako nehoda. Brian, hlavní svědek obžaloby, vypovídal o tom, jak vše provedl. A poprvé to podrobně popsal. A i Denise to tenkrát slyšela úplně poprvé. Po celou dobu jeho výpovědi ale seděla úplně bez emocí. Během závěrečné řeči obžalba zdůraznila Denisinu nedostatečnou reakci a tvrdila, že je vina. Obhajoba tvrdila, že Denis je nevinná a o Brianových plánech ani činech vůbec nevěděla. Tvrdili, že neexistují žádné fyzické důkazy, které by jí s činem spojovaly a že Brian, skutečný pachatel, měl motiv lhát, aby se vyhnul do životnímu trestu. A chtěl si jí pomstit za to, že se s ním chtěla rozvést. Při křížovém výslechu Brian přiznal, že je lhář, ale trval na tom, že ve svém přiznání mluvil pravdu. Dne 14. prosince porota po osmihodinovém jednání zhledala Denis vinou ve všech bodech obžaloby. Šel na tvrdá práce, se tedy konečně vyplatila. Tehdy 19-letá Ansley Williams, tedy Majkova dcera, prosila o schovývavost pro svou matku. A trvala na tom, že strujcem všeho byl jen a pouze Brian. Cheryl přijetla prohlášení, v němž Denise obvinila nejen z toho, co se stalo Majkovi, ale také z toho, že jí znepřátelila vnučku. Žádala soudce, aby Denis odsoudil na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Řekla: Pane soudce, žádám vás, abyste Denis odsoudil na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Už je o 18 let déle než můj syn. Mohla se dívat, jak Majkova dcera vyrůstá. Já a on ne. Prosím, nedovolte Denis, aby se někdy dostala do blízkosti některého ze svých budoucích vnoučat. Když v noci usínám, představuji si svého syna, jak se ve tmě drží pařezu vězř Seminol a slyším jeho hlas, jak volá o pomoc. Nebyla jsem tam, abych mu pomohla. Bude mě to pronásledovat navždy. Denis byla nakonec odsouzena na doživotí a pak na dalších 30 let za to spiknutí. Jenže odvolala se a v listopadu 2020 Floridský okresní odvolací soud zrušil rozsudek doživotí s odvoláním na nedostatek důkazů, že byla hlavní účastnicí. Její odsouzení za spiknutí však bylo potvrzeno, tedy těch 30 let. Brian je uvězněn v medizonském nápravném zařízení s datem propuštění 30. července 2036, má být tedy propuštěn ve věku 67 let. A Denise se nachází v nápravném zařízení pro ženy na Floridě s datem propuštění 25. dubna 2047, tedy až jí bude 78 let. Vyšetřovatel státního zastupitelství Tulis Parkman se domnívá, že Denise nikdy neřekla pravdu o své roli v majkově případu a připisuje Cheryl zásluhy za to, že případ byl vyřešen. Sheryl dodnes nebyla v kontaktu se svou vnučkou Ansley. Pro A&E řekla, že by si přála, aby mohla Ansley vyprávět o jejím otci a aby Ansley věděla, jak moc její otec miloval a jak moc je má ráda i ona. Sheryl strávila hledáním spravedlnosti téměř dvě desetiletí a ukázala, jakou sílu má vytrvalé snažení rodiny v podobných případech. Doufejme, že Ansley jednou pochopí, jednání své babičky a přestane věřit své matce, která doufejme zhoří v pekle. Takže tímto jsme se dostali na konec dnešního dlouhého a opět dost frustrujícího případu. Budu moc ráda, pokud aspoň zvážíte odběr kanálu Krimi příběhy. Můžete mě sledovat i na Instagramu, kde se dozvíte spoustu věcí dřív a taky tam můžete trochu nahlédnout do mého osobního života. Odkaz na můj profil najdete v popisku videa, stejně tak jako odkaz na můj Patreon, kde příběhy vycházejí dřív a bez reklam. A najdete tam i bonusový obsah. Děkuji mým stávajícím patronům, již jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji nejmlejším patronům, kterými jsou Ordinary Men, Nastěnka, Helena, Věra, Klára, Tixi Osmany, Zud, Daniela Dada, Juna Bez no Bezzubka, Česťa, Teresa R., Barbara Rooster, Eva, Paulína, Jana, Adam, Teresa E., Jaroslav, Nikouš, Kateřina, Luisa, It's Barbhir, Žena bez jména, Romana, Tomáš 2 TV, Tibor, Tereza J., Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Markéta, Jitka, Dagmar P., Kate von Hell a Mirka. Ještě jednou vám všem děkuji za zhlédnutí, za lajky, komentáře a hlavně odběr a budu se na vás těšit zase příště.